Servus a vítejte. Jak jsem řekl v epizodě, kterou jsem nevydal, v předchozí... Do píči, co to je? Jenom civilista, v pohodě. Jak jsem řekl teda v epizodě, kterou jsem nevydal, ten proslov, než jsem začal skate, nebo než jsem došel skate na tu loď s prezidentem, byl sakra dlouhej. A myslím si, že vystačí až do konce téhle série, takže nebudu to zdržovat. Kurva, máme tady rovnou problém. Jdeme na to. Kde seš, ty kretén? Hej, ty ču... Pojď sem, blbečku. Dobrý. Super. Ty, vypadni, blbečku. Tak. Ty kreténe, u něj, vole. Ty, tohle bude ale průšvih jako prase. Ty kreténe, nevolej nikoho, ty blbečku. Ty, neser mě, vole. Počkat, tohle bude rychlý. Šup. A rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, vem si bouchačku, když tak, vem si bouchačku, kámo. To prdele, čuráci, vole. To jsou vojáci, na ty nemůžu, vole. To říkám, vole. Tohle není zrovna dobrá situace. Ty vole, ty vojáci zasraný jsou spolčený s těma skurvenýma zmrdama, ty vole. Kurva! No super, tam nemůžu, vole. Perfektní, perfektní, vole. Píči, vole, začalo to fakt pěkně, začalo to fakt... Drž hubu. No tak. Držte hubu. Kreténe. Tu prčic! Hele, doktore, potřebuji doktora. Prdela, jsem zase se tady v těch bednách, ty vole, ztratil. Kreténe, do píči, vole. No, tak jsem v prdeli. Kurva drát, vole. To jsou čuráci. No nic, tak tady s tím asi těžko něco vymyslím, ty vole. Počkat. Zkusíme to. Tak, pojď, kámo. Vem si bouchačku, Johnny, a pojď. A pojď, kámo. Co to je, co to je? Vy se schovejte, vole, nebo vás seřežu, vole. Čumíš to? To je ono. Jo, takhle by to šlo. Akorát tyhle ty to slyšeli. No nic. Odběhnem si. Odběhnem si. Oni se uklidní. Oni se uklidní. Akorát tady budu potřebovat tyhle trošku pomoc od svých kámošů. Moment. Tenhle kretén zasranej. Tyhle tohle potřebuji zabít. Tohle nemůžu zabít, tohle musím zabít. Tyhle to je v prdeli, tyhle to je... To nevadí, v klidu. Já si teda zatím... Moment, ne, tohle ne, oni jsou klidní kreténi, takže v pohodě. Takže uložíme, protože jak jsem řekl už několikrát, prostě chci to mít co nejdřív hotový. První věc, nebo další věc, co udělám, je, že sejmu... Stůj, kámo. Jak to tady ty vidí zase do prdele, to jsou kret... Tohle to nebude dobrý zrovna, tohle to nebude dobrý, ale jo, to půjde. To půjde. Takhle. Do prčic, to je kokot, vole, zasraný na koni, vole. No nic, v klidu. Jenže ty vole, ten než tam... OK, v klidu. Chce to v klidu. Do prdele, ty tam jde zas tam ten ču... Ty jsi ho... To je jedno. Hele, Johnny, když už jsi teda tady v tom... Vem ho.
a odhodil někam sem, třeba k těmhle těm cípáčkům. Tak, super. Ty vole, tam, jak oni chodí na tom koni, ty vole kreténi. Hele, až si tady vezmu tekilu. Ty vole, to je v prdeli, ty vole, teď se tam rozhádali, nebo rozházeli úplně na hovno, vole. Ty vole, to jsou fakt kreténi. Dobrý, teď mám šanci, teď mám šanci. Teď máš šanci. Seme, ty vole, tohle je tvoje chvíle, tohle je tvoje chvíle, kámo. Tohle je tvoje chvíle. Tak pojď kámo, tohle zvládneš. Normálně budej přes držku. V klidu, kámo. Pojď. Seš tam, ty vole, seš borec. Stihnul jsi to, jako nic. Nazdar, Johnny, ty vole, už jsem tady. Super, konečně. Ale že ti to trvalo. Hele, nechci toho, jo, Johnny. Tak, vem si tady ten dynamítek. Protože ten budu potřebovat. Tak. Druhá věc, potřebujeme doka. Počkat, tady akorát tekilu, tak tu nevezmu, na to seru. Tady už, moment, tady ještě něco. Nebo jsem slepej. To je jedno, stejně to nebudu brát. Počkat, dokud. Tak, pojď kámo. Tady doufám, že tam, jo, tamhle jde zase další čup. V klidu. Bez problémů. V klídku. Moment. To prdele, tyve, kolik těch koní, tyve, tam jede, vole. Prdele, tyve, ten už ale vidí, ty vole. Kretén, no nic, no. Johnny, budeš to muset trošku vyparádit. V klídku, kámo. Tak, pojď kámo, normálně sejmi, jak jsi zvyklej, kámo, pěkně, ránu, ala Cinelli. Dobrý. Dělej kámo. To je jedno. Hele, Johnny, seš tady? Teda Johnny. Do prdele, moment, on se zase začne určitě vyptávat. Ne vyptávat, ale začne hledat, co se stalo. On se uklidní. Akorát tyhle dok mi tady, jako doka jsem zapomněl. No, nevadí. To chce klid, kámo. Počkat, já bych mohl zkusit tohohle zmrda sejmout. Kde seš, Johnny? No tak, pojď. Já jsem kokot, vole, dopí. Tak to jsem posral, OK, tak jsem čurák, super. Jo, přesvědčili jsme se o té pravdě. To ne. Kurva, chlapi, ty vole, já budu muset znova, jo. To si děláte ze mě. Víte co, Johnny, ale oni se už uklidnili, kreténi, určitě, že jo. Počkat, first aid, pojď sem, kámo. Kudy jsi šel, ty vole? Jo, dobrý, v pohodě. Kdo mě zase viděl? Tohle to za kreténa. Tak pojď, kámo. V klídku. Zapni si ucho. Hele, kamaráde. Jo, přesně takhle. Přesně takhle to bylo naplánovaný. Do prdele, kurva. Já se poseru, ty vole, to není možný. To není možný, vole. Johnny, víš co? Počkat, já bych mohl tohodle sejmout, kreténa. Pojď sem, kámo. Počkej, to je ono, kreténe. Hej, ty pičo!
Co je zas tam? Hej, co se tady pomrdalo, ty vole? To mi nejde do hlavy. Tohle mi nejde do hlavy, co se tady stalo. Počkat, Johnny. Vem ho. V klídku, v klídku. Hele, budem ukládat každý postup, takže. Tam zase jedou koně, že jo? Ne, teďko nejedou koně. No vidá, takže jdeme. Ty vole, Johnny, kurva. Jo, to jsou jenom civilisti, dobrý. Tak pojď, kámo. Do prdele, kurva. Ty vole, to není možný. To není možný, ty vole. Už to zase začíná, ta frustrace, ty vole. Už cítím, ty vole, jak to prostě proniká. A ta touha. Vystřelit si mozek z hlavy, ty vole, nebo umlátit se klávesnicí, nebo myší, ty vole, ta prostě roste. Tahle touha roste a... Asi bude... Ty seš... Ale víš co? Jo, to je jenom civilista, dobrý, v pohodě. Tak, kreténe. To prdele. To je kokot. On tady zavolal svýho kamarádička, vojáčka, vole, zasranej zmrt. Ty zmrde zasranej, vole. Skloň se, kámo. Vypadni. Jdi do prdele. OK, seru na tebe. Počkej. Dobrý, v klídku, v klídku. V klídku, není problém, není problém. Dobrá práce, super. Tak, sejmem teda tohodle. Hele, civilisti, vole, běžte se vysrat třeba, vole, mě je to fuk. Počkat, takže takhle. V klídku, kamaráde, v klídku. Normálně to po něm švihni, vole, a ser na to. To je ono. To je přesně to, co jsem chtěl. Colt, vezmem si tady Colt, jasný. Vezmem si tady to a tady to. Tak, pojď sem, kámo. Pojď sem, kámo. Jak to tady vypadá? Moment. Nevadí. Tak, počkat. Tak, zkusíme to. Zkusíme, ne. Teď je prostě úkolem dostat tyhle ty tři zbývající. Safe, samozřejmě, že safe. Yes, continue. Jdeme na to. Takže tyhle ty tři zbývající dostat prostě... Tak, tohle... Teďko ne. Teďko právě jo. Jenže ty, já nevím, jestli tam můžu poslat ty všechny tři za sebou, protože to se z toho poserou ty... Počkej, ne. I když... Jo, pojď, kámo. Počkej. Takhle, koník, ty vole, rychle. Dělej, kámo. Dělej, rychle, to zvládneš. Dobře, Johnny, dobře, samé. Pojď, kámo, vem si tady dynamit. A pojď za Johnnym. First aid, to ne. Gas taky ne, tak pojď sem, kámo. Dobrý, v klidu. Tak, jak to uděláme tady? Moment. Jo, ten už zase vidí, píču zasranej, vole. No, každopádně... V každém případě to uložíme. A jdem. O, do prdele. V klidu. Potřebuji tam hlavně Doka. Jo, Sanchez to už je, i když ty vole, Sanchez taky dobrý borec. Toho nemůžu jen tak jako zahodit, nebo nechat prostě... OK, tak pojď, kámo.
dělej, vole. Vypadni. To je ono, kámo. To zvládneš, kámo. Teď je to na tobě. To je ono. No tak, pojď kamaráde, to zvládneš. To se ti zdá jenom. Ty ču. No nic, tak znova. Stejně jako ve světě zaklínače, ani na divokém západě se chyba neodpouští, takže... Takže musíme všechno precizně naplánovat. Protože jinak to špatně skončí. Takže právě teď. Jdi už do prdele, to je ono. Tak, super. Normálně ho majzni. To je ono a pojď kámo, to zvládneš kámo. Neunáhluj se kamaráde, do prdele. To je ono. Dobře. Ale do... Co se zase pomr... To je čurák, ty vole. Ty vole, teď když mi to kurva vyjde takhle nádherně, ty vole, tak... Ty vole, do prdele, co se tady děje, vole? Jak ses tam mohl dostat na... To je píča, ty vole, skurvenej. Ale hovno, vole, já potřebuji Johnnyho. Kurva, tohle není dobrý. Jo, to jsou zas ty pomrdaný civilisti, vole. Kdybyste se radši starali o svý, ty vole. Kurva, drát, vole. To není dobrý. Johnny, musíš mu dát přes držku. Hned tak vyleze, prostě můj fláchni. Tak, pojď kamaráde. Ty vole, jděte do prd... Ty vole, já tady to asi není úplně zrovna jako ideální. Kam jsi spadl, ty kreténe? Počkat. Jo, tady jsi spadl. Ty vole. OK. Moment. Pojď sem, kámo. Pojďte sem. Hele, Johnny. Zavři dveře. Tak, a počkáme. Nebo ne, počkáme. Budeme ukládat, vole. Tak, safe. Jasný. Tak, a teď teda jdeme se zpátky soustředit na Doka McCoye. Doku! Takhle, fláchni můj. To je pozdě. Pomoc! This is where the fun begins. No prdele, to je kokot. Tak to se posralo. Ty čuriné, vole. To nemá cenu, to už je píči, vole. To nemá cenu prostě. Tak, tohle je teda v pohodě. Já teda do prdele potřebuju se dostat... No tak, kurňa. Jo, tohle kurva není zas tak těžký, ty vole, akorát tyhle ty čuráci... Počkat, já to musím teďko naplánovat. Jo, dobrý, jenom spadl ze schodů prostě, no, tak jako za to já nemůžu, ale já jsem potřebuji dostat Doka. Jo, tady si vezme dvakrát, čtyřikrát, šestkrát a půjdou tyhle ty, vole. Moment! Johnny, samé, pojď sem. Tak, zkusíme to takhle, co ty na to? To by šlo, ne? Akorát to není úplně dobrý.
Počkat, tak pojď kámo. Pojď kámo. Dobrý. Na tohle nemůžu. Ty kreténe. Johnny, budeš mít práci? Ty vole, co? Kurva, on už umřel. Do prdele. No. To není zas tak špatný. To není zas tak špatný nápad, že jo, Johnny? Že jo, Johnny? Tak pojďte, kreténi. Dobře. Tak, zmrdi. No to jsou zasraný kundy, vole, protože se přidali na stranu asasínů, vole, čuráci. Tak, Johnny. Tohle jsem měl vzít ale nahoru, aby ho neprobudili. No, to je fuk. Co tyhle, vole? Tam stojí a nic se nestalo, jako by se nechumelilo, že jo, kreténi? Oni se uklidní. Oni se uklidní. Tak. Kolik jich tady máme? Jeden. Já, ty vole, vůbec nevím, jak se tam... Jak se tam potřebuji dostat s Johnnym, ty vole, teda s Johnnym, se sam... Kurva, Johnny! Dej mu jí. To si děláš prdel, ty čur... To je čurák, vole. Hej, jsem ho majznul, ty vole, přes držku jsem mu dal... Ty vole, tohle nebude snadný, kurva, tohle nebude snadný, do píči. Počkat. Teď teda tady budu vyčkávat zatím, takže... Tady je to jedno. Tak, a teďkonc, jak to ale uděláme? Jak to ale uděláme? Johnny... Já nevím, kde je ten svázaný. Tohle je ten svázaný. Tak, vem ho. Vem ho. Pojď ho dát nahoru. Pojď ho dát nahoru, kámo. Ale do prčic, to je ono. To je ono, pojď, kámo. To už je pozdě. To už je pozdě, kámo. Ale vydrž to, vydrž to. Zatím koně nejdou. Tak. Takhle. Koně. Jdi do prdele, ty čuráku. No, otoč se, blbečku. Tak, super. Tak, paráda. A pojď, kámo. Pojď, kámo. To zvládneš, kámo. Jsem tam. Super. Pojď sem, ty vole, vem si tady první pomoc. Tekilu nepotře... Tekilu ne, to není pro tebe, to si nemůžeš vzít tady. First aid, jasný, další. Hele, Johnny, ty vole, polož ho, pokud s ním nebudeš dřepovat. Tak. Tady si vem plyn. Pomaličku, vole, už nemusíš spěchat, vole, to je ono. Tak. Pojď sem, zavři dveře. Než se tam dostane Sanchez. Tak, to chvilku potrvá. Tak. Uložíme to samozřejmě. Na to nesmím zapomenout. Tak a teďko... Tady mám poslední... Jo počkej, vole, Johnny. Teda Johnny. Tak. A zkusíme to. Zkusíme to. Do prdele. Tak, kámo. Vem si dvojku. Že to bude... Do prdele, to si děláš, kozy. A do prdele. No nic. Sanchezi.
Co děláte prdel, ty vole? Johnny, stávej, kurva! To je zmrt, vole. No, tak zpěte, vole, kreténi. Do prdele, to je čurák. To není dobrý. Vždyť jsem mu dával přes píči, vole, kundy, vole. Jak kdyby to tak aspoň fungovalo tak, jak chci, ty vole. Píči, vole, kurva drát. Mrdat, vole, jebu to. Počkej, kámo, jak to vidíš ty? Jseš ještě... No, dobrý, to půjde, to půjde. Tenhle se otočí. Počkat, tak. Až tam dostanu všechny. No, uvidíme. Počkej, klekni si a jdeme. To je ono. Prdele, vole. Eko kot, vole. Ty vole, kdyby to aspoň fungovalo do píči, vole, kurva. Jenže ono to nefunguje, vole. Tak jak si, kurva, do prdele mám ty vole plnit plány, který jsem si přece vzal, když to prostě do prdele nefunguje ani hovno, vole. OK, tak to zkusíme jinak, vole. No, tak hele, za prvý. Tady jsem to posral. Takže, kámo. Neser mě. No tak. Do prdele. Jdi do hejzlu, kreténe. No tak, schovej to. Tohle není zrovna dobrý, protože... Ty vole, jaký čurák tam jde, vole. Vrvono, tohle to by se dalo, vole, udělat. Tohle by se dalo udělat. Tak, moment. Já nevím, jaký kretén jde sem. Počkat. Johnny, ne vole, víš co? Zkus to tady. A kdo tam šel? Nikdo, vole. Kurva drát, vole. To je ono. Tak pojď, ty kreténe. Tak otevři dveře a uvidíme. To je čurák, ty vole! Hej, ty vole, on vydrží tohleto, jo? On vydrží tohle, jo? Píči, čurák jeden zasranej. No tak. Do prdele. Ale Johnny. OK, tak to jdeme zkusit. Jdeme to zkusit, kámo. Tak. Hej, jak to tam může vidět? Kaboom! Somebody
Ale vem si, kámo, teda vem si, lehni si. Do prdele. No tak, kurva, zavři ty dveře, ty vole. Johnny, ty si taky lehni. Že tohle to bude ještě hodně zajímavý. Tohle bude ještě hodně zajímavý. Jsou čuráci, vole, do píči. Super, ty vole. Jsou fakt kreténi zasraný, ty vole. OK, tak pojď, kreténe. Já tě sejmu, vole, čuráku. To si děláš prdel, ty vole, tak tu... Aha, tak to nebude zas tak snadný, ty vole. Tak aspoň vidíte, čím si tady musím procházet, ty vole, než se dostanu ke konci, kurva, a než budu moc hrát tu svoji, nebo ne svoji, tu hru, na kterou se tak strašně těším, ty vole. Víš co, kreténe? Naser si, blbečku. A do prdele. No, tak nic, vole, tak jsem čurák, super. Jo, už po několikátý se potvrdilo, jaký jsem kokot. Jak můžu hodit... Ty vole. Ať hodí kamenem, kdo je bez viny. Přesně tak, vole. Tak, já bych potřeboval se zbavit... Ty vole, to mělám tady s těma, ty vole. Tak. OK. Dobrý, zbavil jsem se jednoho. Tohle znamená trable. Nebo mohlo by znamenat trable. No ale zatím dobrý. Zatím dobrý. Leží tam. Nikdo se ho nevšímá. Super. Uvidíme. Kde tady ten píčus, ty vole? Ty ve, co to byl? Počkat, děje se něco tady, nebo neděje? Počkej, kámo. Zkusíme. Ty vole, už jsem se lekl. Tak, super. A zkusíme to. Dobrý. Zatím to vychází, zatím to vychází. Ještě tohodle. Tak. A do prdele, a do prdele. Jenže tam jsou i... Odkud mohl ten blázen střílet, co? Tamhle z toho travnatýho vršku stříleli. Neposer se, vole. A do prdele. Tohle ale do píči, proč to musel vidět voják, ty vole, kurva. Je dostaneš na držku, hned tak přijdeš, píčo. Ty vole, zasraný dveře, do píči. To ne, vole, kurva. No nic. Hele, já to udělám teda jinak. Já to teda budu zkoušet jinak, kámo. It is rumored that the president is... You had your chance.
Co se stalo? Dobrý, nic se nestalo. Nic se nestalo. Že tam jsou vojáci zas do prdele. Bych potřeboval tady ty chcípáky sejmout a pak tudy standardně. No, uvidíme. Uvidíme. Počkat, Johnny, kámo. Tyme, začíná mě to bavit. Ale... Super. Jo, tady jsou okna do píči, aha. Mhm. Super. To je v klidu, to je v klidu. Tady ty kreténi, ať si třeba tady poserou, vole. Pokud tam nejdou vojáci. Tak počkat, zkusíme dalšího, potichoučku. To je čurák do píči, kurva. No, samozřejmě, že to byl voják do prdele, že jo? Čuráku zasranej, vole. Ty kundo jedna. No, samozřejmě, dopít. Hej, to je tak na hovno tohleto ovládání do prdele, kdybych prostě mohl jenom kliknout, vole. Nemůžu, vole, do píči, nemůžu, vole. Johnny, kurva, ale mám se... Dobrý, tak pojď, kámo. Hele, zkusíme to. Rest in peace. Tak, přesně, rest in peace, anebo ne, čuráku. Tak. To je ono, to je ono. Zatím dobrý. Já asi budu ukládat. I když já tam potřebuji dostat toho... To je ono, teď to musí být, teď to musí být. Pojď kámo, pojď kámo. Nejde tam žádný kůň? Nejde tam žádný kůň, super, super, dělej ty vole. A pojď, pokračuj, pokračuj. Pokračuj, kámo. Seš borec, seš borec, seš borec. No tak, ale dělej, kámo. Ty vole, to je takovej čurák tohleto, ty vole. Musím se schovat někam. Musím se schovat někam. Dělej, ty vole, tam nikdo nebude, vole, v pohodě. Naser si, kreténe. Tak. Super. Jsem tady, chlapi. Jo, zase nějaký civilista. Zavři ty dveře. Tak. Já myslím, že můžem ukládat. Přesně tak. Přesně tak, vole, protože... Máme 40 minut. Dobrý, tak Johnny to nezvládne. Zkusíme... Zkusíme Sema. Co, Semíku? Taky to nezvládneš. No, tak budeme muset hold použít... do Kamekoje. Kdo to tam mluví? No nic, vem si tohle. Hele, mám to uložený, víš tak. Takže v pohodě. Jdem použít první snajperskou zbraň. Tak, kámo. A poser se třeba, blbečku. Tak, super. Super. OK. Pojď, kámo. To nebylo chytrý. To nebylo chytrý. Pojď sem, kámo.
Tohle taky nebylo chytrý do píči. Do prdele, kurva. No nic, kámo. Tyhle sice jsem... Sice jsem dostal na držku, zatím to teda nebudu ukládat. Ty kreténe do piči, ty vole, dělej! Hej, tohle není možný, vole, do piči! Ty vole... Ne, tohle prostě je chyba v systému. Chyba v Matrixu. Píči, vole, tohle mrdám, vole, znova. Znova! A dokud to nebude bezchybný, vole, čuráci. Tak. Moment, ne. Hele, hovno, vole, nasrat. Nasrat, vole. Ty dynamity tady nemám jen tak, vole, pro srandu králíkům. Moment. Viděli ho? Jo, ale nikdo tam nejde, čuráci. No nic. Co takhle? Ty vole, to si děláš srandu, ty vole, si to přehodil, ty vole, v jedničce celou řeku, ty vole. A teď tady nehodíš ani... Ty vole, to si děláš srandu. To si fakt děláš srandu. No tak, nějakým plotem, nějakým kouskem. A je ono, třeba takhle, vole. To bylo dobrý. Johnny, seš na řadě, kámo. I když nevím, jestli zrovna ty. Super, ty vole, oni už tam jdou, kreténi. Nebo ne? Ne, vypadá to, že ne. Jak já se dostanu sem, ty vole, s tím? Se samem, kurva. A k čemu mi to je, ty vole, tohle to, že se... V klidu, v klidu. Tak, tyhle ty jsou všichni v trapu. OK, hele. Kámo, budu potřebovat... Tvojí... Jo, ty jsi nevzal ty. Přesně tak, tenhle smích můžeš použít, ale... Až... Bude po všem. Na koho ukazuješ? Ty nevíš, že ukazovat, to je neslušný. Víš co? Jeden. Super, sklid to, kámo. To je čurák. Tak pojď, blbečku. Tak pojď, blbečku. Lehni si radši, lehni si, kámo. To bude nejistější. Hej, ty vole, mě viděl, čurák, tak proč tam neběží, vole, kokot? Ty vole, to jsou fakt čuráci, ty vole, do prdele, vole. Vy jste fakt banda kreténů, ty vole, to není možný. Ty vole, neserte mě, vole, kreténi. OK, tak tohle to bude hodně těžký. Tu prdele, ty čuráku. Ty vole, jděte do píči, vy čuráci, vole. OK, jak říkám, tohle bude kurva těžký. No nic. Mě nezajímá. Mě taky nezajímá. I když... Pojď sem, ka... Ale ne, ty... Pojď sem, kámo. Hoď to tam, kámo. Neser se s tím vůbec, kámo. Pěkně!
tohle vyšlo hodně dobře. Zatím to tady ukládat nebudu, protože, hele, vy všichni na zem. Počkat, ale radši nějak do prostoru, abyste, počkat, takhle, tak. To je přesně ono. Tohle je přesně ono. Tak. Tak, teď se všichni rozutečte, vykreténi. A uvidíme, co umíte. Co je tohleto za kreténa, vole? Můžu ho zabít? Nemůžu ho zabít, vole. No jasně, že ho nemůžu zabít. Já to teďko nechci zrovna ukládat. Tohle je taky, jo, tohle je civilista. Hele, asasin. Tak, pojď, kámo. Prostě jdeme zabíjet. Ty ve, ty se tam doplazíš, ty vole. No. Ale uklidnilo se to. Oni se zase uklidnili. Takže super, ty vole, ale plazíš se, ty vole, jak... Tak, super. Super. Tak, vydrž, kámo, stačí. Tak, ne, všichni si tady kleknou, vole. Tak, hele, chlapi, jak to teďko uděláme? Já vím, jak to uděláme. Jednoduše to uděláme. Sejmu... Ne. To taky ne. Kurva, kde jsem zase, ty vole, proč jsem... To... bude ono. Já tady střelím do okna. A posadej se z toho zmetku. To si píš, kámo. Jeden. Tak. Ještě máme čtyři. Nemáš nárok, kamaráde. Tak. Tyjo, nechce se mi to ukládat? Fakt, že jako ne. Ale... Počkat. Ne, tohle takhle. Já bych řekl, že zatím dobrý. A víte co? Ať se to třeba pomrdá, mě je to fuk. Tak. Ale člověk musí riskovat. Člověk musí hodně riskovat. A jizle, to bych nejraději zabil, ty skurvy synu. No nic. Takže, kámo. Vezmem zase doka. Takhle. Nabíj si tam. A kdo pak je tamhle? Do prdele, kurva. Ale do... to jsem nechtěl. Tak. Takhle. Já teda jdu zkusit... to, co musím udělat. Nevím teda... Kurva! Dobrý. V klidu. To je v prdeli, ty vole. Tam se stejně nedostanu, ty vole. S těma kreténama. Pojď dál, kámo. Dobrý, to vyšlo. Nevím teda... No tak. Už to sejmul. Už to udělal, kámo. Tak pojď zpátky, ale rychle. To stačilo jenom takhle. A teď co teda mám udělat? Tohle mám teda hotový. Tak, attack building. Jasný, a odzbrojit je.
Tak, počkat, to by mohlo být v pohodě, ne? To by mohlo být v pohodě. Johnny, ne, Johnny. Jo, proč já jsem tam nešel s tím, se Sanchezem? No nic, zkusíme to. Možná to vyjde, možná to nevyjde. Pokud to nevyjde, mrdám na to. Dělej, kámo. Tak, pojď, blbečku. Jo. Mám radost a jdeme do poslední mise. Já nemám teďko vážně slov. Vyšlo to a mrdám na to, jak jsem to udělal. Je mi to fuk, prostě to mám hotový a dál se o tom nebudu bavit. OK, moment. Your enemies were formidable opponents and made your heroes pay a heavy price for victory. Your heroes have shown that they know how to shoot. Mrdat, vole, jdem teda do té poslední mise. That was everyone. Sam, go find Kate. Tell her these fellas have been taken care of. Sure, no problem. Doc, you can read, can't you? What does he say? El Cortador, why? Well, he's not here. Damn it! Take cover! Ah! Shit. He got away. Marshal, I believe I heard shots in the building over there. Search the house. Yeah. Oh. Oh. Are you victorious? I have to do everything myself. It's pathetic. Make sure no one disturbs me. Get down to it. To ne. To ne. To není pravda. Tohle není pravda. No nic. Takže jsem. Moment. Jsme teda v poslední misi. Jsem teda se šel postarat o Kate a Johnny, Doc a Sanchez. Tady mají poslední práci. Utekl jim El Cortador, takže jdem ho zabít. Aspoň myslím. Takže první věc, nebo jedna věc. El Cortador utekl, jak jsem řekl. He wants to kill the president. Chce zabít prezidenta. A kurva. Cooper a jeho kamarádi take up the chase. Se ho vydali prostě... za ním pronásledovat hloupě Sam has just given Kate her green light, jasný, takže Kate, Sam se postará o Kate, President Courage is on its way, jasný, takže něco, že prostě s prezidentem a se Samem a s Kate, takže Courage, asi starost, myslím, že starost, no prostě je o to postaráno, tak. Hunter and Prey. Prey je modlitba, ne? Myslím, že jo. Takže. Marshall Brooke Harper has discovered your heroes. Objevil hrdiny, tvoje hrdiny. Jeho meddling made it possible for El Cortador to escape. Jeho meddling, nafoukanost nebo něco takového, to bude asi, tohle to fakt nevím. It's possible for, jasný, že jeho nadutost, blbost, kretenismus, to je fuk, jak to nazvete. Nevím, co to je, možná jsem se trefil, možná ne, ale umožnilo El Cortadori utéct. He's zabarikádoval se in old storehouse ve starém domě na ostrově. Nevím, island, blízko town hall, radnice. Cooper a jeho kamarádi need to get the
the island without being discovered by Brooke Harper. Aniž by nás objevili. Takže poslední mise bude zase takhle zmrdaná, zamrdaná, skurvená a spíčená, vole. Do prdele, kurva. OK, tohle zabít nemůžu. Ale můžu mu rozbít hubu, vole. Protože prostě, moment, podíváme se. Takže 6, 6, 12, nůž, no to mi je hovnu. Nic, nic, 6, 6, super. Pastičku, nic, nic, super, vynikající. Takže, kde jsme a kam máme jít? A do prdele. To si děláte ale prdel, ty vole. To si fakt děláte prdel už, ty vole. Normálně vývojáři si řekli, ne, nestačí to. Nestačí to, bude trpět. Bude trpět tak, jako by mu trhali zuby bez umrtvení. Bude trpět tak, jako by... Nevím, ty vole, co trhat, holit nohy pinzetou horkým voskem, nebo koule mu oholíme horkým voskem. Ty pičo, vole, to je prostě v prdeli. OK, takže tady by to možná šlo nějakým způsobem se dostat sem. Aha. Počkat, já... Jo, tady bude ten projev. Super, takže oni se všichni slezou. Akorát, že tyhle kreténi... Ty, jak se dostanu sem? Moment, moment. Já mám dobrý nápad. Takže jediná cesta je tady. Nebo... Aha, stůj! Stůjte, vy kreténi. Jenže tady, ty vole, přes tolik, jako to nedám. To nedám, takže tady ani nemá smysl to zkoušet. Takže prostě musíme tudy. Tady je zase banda vojáků, super. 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 Ty vole, jak já to udělám tady to do prdele. No, jediný, co můžu, je nic. Tady nemůžu vůbec nic, super, jo, bezva. Moment, já bych mohl ale tady po schůdkách nahoru. Jenže tady to je zase zabarikáda, no, tady prostě nepřelezu, kdyby to tak šlo. Hovno, tak možná tady za nima projít, takhle. Jenže tady mě možná, to by možná šlo. Takhle. A k čemu mi to bude? A potom, tudy. Tam se dostanu nějakým způsobem. To zase tak složitý nevypadá zatím teda, kromě tady těch. Počkat, do prdele. Tohle by šlo. Takhle by to šlo obejít. OK, já vím teda, že už máme hodinku. Počkat, takže, ale zkusíme to. Hele, v klídku, Johnny. Nebo, Johnny. Zkusíš to ty, Johnny, kámo. Let's go. Zkusíš to ty, Johnny, kámo. Tak, takhle a v klídku. V klídku. Jenže... Ne, v klidu. Já potřebuji vidět, jak to vidí tenhle. Otoč se, ty čuriné, vole, dělej. Dělej, ty vole, nemám čas na tebe, kreténe. Super. Uvidíme. Možná, že to tak složitý nebude. Tak, rychle, jdi do hajzlu. Johnny, někam se schovej, ty vole. Takhle daleko nemůžeš vidět, ty kreténe. Dobrý, v klidu. Ale tam ten na koni může vidět takhle daleko. Prdele, kurva. Dobrý. No tak, Johnny. Kurva, kde to mám zase? Jo, dobře.
There's got to be another way. There's got to be another way. Hej, děláš si ze mě prdel. Vždyť jsem tam měl tu šip... Hej, vy jste normální kundy, ty vole. Vy jste normálně kundy, vole. There's got to be another way. To není pravda. Všichni jste to viděli. Super, ty vole. Vážně super. Co je tohle? Tequila. Vážně super, vole. Jaký čurák tohle vymyslel? Byl bych vděčný, kdybych to mohl vědět, vole, do píči. Ale ty šipky tam, kurva, byly, vole. Kde jsem? Ty, jo, tady jsem. Takže tyhle ty dva... Moment. Když se dostanu potom sem, tak je to v pohodě. To znamená... Kolik máš tady těch... No nic, já to stejně budu muset... Ty ve, co je tohleto? Tak sem nejdu ani hovno, vole, to si tady nechte, kreténi. Plyn, ten by se mi hodil, ale to ne. Jako jediný, co můžu teďko udělat, je doku, kde seš. Počkej! Stůj, ty vole! Hej, do prdele, ty vole, to není možný, kurva! OK, nic, mrdám na to. Jsme v posledním kole, poslední mise. Už se blížíme ke konci, vážně jsem za to rád. Jsem za to vážně rád, protože už je to hodně dlouhý. Není to tak, že by mě to nebavilo. Jo, není to tak, že by mě to nebavilo, to určitě ne. Ale... So now what? Let's go. Oh. There's gotta be another way. Dobrý. Stůj, kámo. Dobře. OK, tak tady pokročíme teda trošku aspoň tímhle způsobem. Ne, stůj. Oh yes, quick. Ty ho pojď jenom svázat, vole, počkej, vem si tohle. A svaž ho, kámo. Tak, to je ono. To je ono. Tak, a já myslím, že s tímhletím skončíme. Tak, máme teda dvě bombičky. Že máme dvě. Dvě bombičky, přesně tak. Tak, já se dostanu sem. Tady si vezmu tekilu. Sem hodím plyn. Na tohle vlítne Johnny třeba, například. Potom vlítneme sem, zabijem toho, všechny tady, rozsekáme všechny. Tady dalšího, jasný, tohle půjdou, ty ve všichni tady budou mrtví. Všichni tady umřou, tady budu střílet jak divej. Ty umřeš, ty taky umřeš, vole, je mi jedno, že spíš, prostě umřeš. Tak, a pak půjdem dál, sem. Ty umřeš, hajzle. Vy všichni umřete, hajzlové, tak. A potom se dostanu sem. Kde seš, Cortadore, čuráku? Tady seš, ty zmrdečku, vole. Ty taky budeš potřebovat asi víc, že jo, toho do sebe vypálit zbraní. No, nevadí, ale necháme si to na příště. Jednak teda už hraju hodně dlouho, jednak už je pozdě a jednak chci si nechat vlastně, nebo potom chci zhodnotit vlastně tuhletu hru a celou vlastně sérii, takže nevím, jak by se to mohlo protáhnout. Ono vypadá to, že by to mohlo být rychle. Jo, teď teda mám plyn, dostanu se přes tyhle ty dva, nebo tyhle ty tři a mohlo by to jít samo. Jo, ale nechci nic slibovat, protože to nemusí jít tak rychle. Jo, uvidíme, ale plán je jasný. Sejmou tyhle ty tři, dostat se sem k těmhle těm čurákům, zabít a El Cortadora taky zabít. Jednoduchý. Jo, počkat!
Není to na čas, ten skurven... Hele, pane prezidente. Tyve, tohle možná bude na čas. Mám to uložený, nebo nemám to uložený? Asi ne. Ale to není takovej problém. No, uvidíme. Ale jo, já to uložím. Ale já mám takovou strašnou chuť, ty vole, pokračovat. Strašnou chuť mám pokračovat. Takže pojďme. Pojďme, chlapi. Všichni? Jasný, jdeme všichni, vole, seru na to. Tak. To není dobrý tohleto, co jsem si vybral zrovna teďko za cestu. Ty vole, Johnny, kurva. Teda Johnny, vole. Musíš tak dupat, ty vole, Sanchezi. Do prdele. OK. No nic, tak neskončím s touhle bombou, ale s touhle bombou, vole. No nic. Příště tuhle sérii dokončíme. Vyšlo to teda na méně epizod, než jsem čekal. Ale zhodnocení bude až příště. Takže, díky moc, že jste se podívali. Doufám, že jste si epizodu užili. Pokud jo, uděláme radost palec nahoru nebo odběr. Fakt, že jo. Komentář mě taky potěší. Takže, díky moc za všechno. Mějte se, nebudu to protahovat a u další epizody servus.